Všechny hráče vítáme u dalšího dílu herních tipů. Dnešní epizodu odstartujeme exkluzivitkou pro PlayStation 4. Řeč je o dlouho očekávané akční adventuře The Last Guardian. Ta vypráví příběh o spojení malého chlapce s mýtickým stvořením Toriko. Hráčcovi chlapec musí navázat s Toriko spojení, aby společně překonali všechny nástrahy tajemných ruin. Ve hře na vás čeká originální příběh, gameplay založený na kooperaci a přemýšlení, a taktéž výborné grafické zpracování celého fantaskního světa. Dalším z dlouhé řady akčních survival hororů se zombíkama je nejnovější díl oblíbené hry Dead Rising. V kůži hlavního hrdiny fotografa Franka Vesta se tentokrát budete prodírat hromadou zombíků v malém kolorádském městečku. Těšit se můžete na řadu zbrusu nových vozidel a zbraní. Do výbavy taktéž nově patří i exosuit, který propůjčuje postavě neuvěřitelnou palebnou sílu. A pakliže by vám i toto bylo málo, kdykoliv si ještě na likvidaci zombíků můžete vyrobit svůj vlastní nástroj. A od akčních her ke sportu, a to rovnou k extrémnímu. Zanedlouho totiž vychází velice originálně pojatá pařba Steep, která vás přenese na zasněžené vrcholky hor v Alpách a na Aljašce, kde si do světa vychutnáte všechny představitelné adrenalinové zimní sporty. Na sjezd kopců si můžete vybrat buď lyže nebo snowboard, ale také i padák, wingsuit, anebo třeba paraglide. Pro maximální vyblbnutí hra slibuje hned 4 různé herní módy a multiplayer. Předposledním herním typem je fantasy RPGčko ze světa trpaslíků s příhodným názvem The Dwarves. Jde o ryze singleplayerovou hru, která slibuje přes 20 hodin hlavního příběhu, 15 hratelných postav, jednu obrovskou mapu a spoustu typů nepřátel. Hlavním tahákem hry jsou taktické souboje založené na fyzikálních parametrech, jako je masa, rozměry a setrvačnost jednotlivých postav. Dnešní díl zakončíme žhavou novinkou pro platformu Nintendo 3DS, na kterou se vrací populární Pokémoni. A to hned s dvojdílem Pokémon Sun and Moon. Ve hře na vás čeká již tradiční startovací sestava Pokémonů. Od vaší volby se následně bude odvíjet jedinečný příběh, tentokrát z prostředí tropických ostrovů v Tichém oceánu. Od původní japonské verze uplynulo už neuvěřitelných 20 let, ale i s tímto novým titulem je vidět, že i po takové době mají Pokémoni stále co nabídnout.